vás všechny ráda přivítala na mojí prezentaci ohledně našeho studentského projektu. Měl by se to minimálně hrát, to je fakt, no. Tak tím to vypadá, že vzduch je čistý, tak budeme pokračovat. Tenhle projekt se zabývá snažbou humanoidního robota. A je to náš studentský projekt, kterým se věnujeme v volném čase. Není to žádný maturitní projekt, ani máme jako vyloženě předmět studentský projekt, nemáme to v tom zakomponované, je to čistě naše volnočasová aktivita, kde vlastně škola nás hodně podporuje tím, že nám sponzoruje jakoby náklady na materiály. Tak, tady je krátký obsah prezentace, co nás čeká a pravděpodobně ani nemine. Nepřijde mi to až tak důležité drobně přeskočit tenhle slide. Každopádně bych vás na úvod poprosila, abyste si naskenovali QR kód. Je to odkaz na Mentimeter. Vzhledem k tomu jsem čekala, že bude víc lidí, tak jsem nevěděla moc, jak to koncepovat. Každopádně v průběhu prezentace nás čeká pár otázek, aby to nebylo čistě frontální výuka, protože jak ministerstvo školství apeluje a všichni studenti vědí, že to není čemu moc užitečné. Jsme tříčlenný tým. Všichni máte naskenováno? Pokud... Nebo možná ještě někdo přichází. Tak když tak se připojí později. Tak. My jsme jako tříčlenný tým studentů. Je tam ještě kolega ze třetíku, jsou tam dva studenti ze třetího ročníku. Mario vlastně studuje kybernetickou bezpečnost u nás na škole. A další člen týmu tak je Jan Doležal, který je z druháku. Tenhle projekt se vlastně založil v prváku, kdy jsme byli takový přemotivovaný prváci, že je, to bude hrozně super postavit se našeho vlastního robota, samozřejmě jsme tomu jako nikdo pořádně nerozuměli. Ale vydrželo nám to a i přesto, že to mělo spoustu takových začátečních narážek, bych tomu já řekla, tak jsme se toho nevzdali a pokračovali jsme dál, i když se nám v průběhu toho vývoje ale jednou měnilo jako v podstatě komplet celý tým, kdo tam zůstal svou původního týmu, co byla já. Myslím, že už to máme stabilní a ať už to bylo, že třeba někdo na to neměl tolik času, kolik by si přál, a nebo kolik by tomu bylo potřeba vyrabat. Naším cílem je pak zhruba takhle vysoký robotek, který nám bude jezdit po škole, bude informace o naší škole. A jako první otázku, tak v tom Mentimetru, když to je spolupracovat. Tak je, co vás jako první napadne, když se řekne humanoidní robot? Funguje vám Mentimeter? Jo. Jo? Tak. Klidně tam můžete psát i víc odpovědí. Se nic jako není špatně ani dobře. Je to spíš obecně. Věnujete se tady někdo podobnému směru vlastně? Jako robotice nebo... Tak, no... Čemu se věnujete, jestli se můžu zeptat? No, Linuxu, robotice, robotickým kontrolérům ve firmě pro ESU, pro Airbus. Aha. A i pro školu. Tak to a ve škole učím. Tak to bych vás tady nenudila. No, tak já se chci podívat, jak se to dělá jinde. Dobře. Tak, jo, no, nejsem můžu vidět úplně ty odpovědi, já jsem si myslel, že předat. Tak, bohužel nevidíte odpovědi, ale já je vidím. A jako jedna z častějších odpovědí, tak je člověk.
což vlastně záleží, z jakého pohledu se na to podíváme, protože můžeme koncepovat humanoidního robota jako někoho, kdo právě má imitovat lidskou postavu či člověka. Ale když se vezme například Pepra, tak to můžete vidět třeba T-Mobile ho má v nějakých restauracích, dokonce nám dojem, že i jezdí. Tak ten připomíná spíš takového malého roztomilého robotka, co jako si jezdí spokojeně na kolečkách, ale furt to spadá do té kategorie. A pak tu máme druhou stranu, kdy vlastně exoskelety pomáhají třeba lidem se hýbat. Takže je to hodně rozsáhlý pojem. Důležitou částí je autonomie, která je tady taky jako jedna z odpovědí. A je to i třeba jedna z největších výzev, se kterou se my potýkáme, protože čím obecnější je potřeba, aby to řešení bylo, tím náročnější je v podstatě vymyslet nějaký postup. Terminátor. Toho nestavíme, nebude mít bohužel zbraně. Myslím, že by nám to moc neschválili, ale bylo by to jako normálně zajímavé. Je robota, co jezdí po škole se zbraněma. Ne, pomáhá člověku, to určitě. Vlastně všechny tady ty technologie obecně, tak jsou teď spíš vyvíjeny tak, aby nám pomáhaly, než aby nás kompletně zastoupily. To znamená, že přesně třeba jako ta obsluha, tak ta může jako pomoct přesně, když je vysoký nátlak lidí, aby ti lidé, kteří by normálně obsluhovali, tak aby se mohli věnovat vlastně nějakým pro ně důležitějším věcem. A pak jsou tady otázky, jako třeba ve chvíli, kdy máme nějak znevýhodněné lidi, ať už je to třeba nějakýma mentálníma nemocema nebo právě fyzicky, tak jestli jim to nesebere práci, protože zatím ta technologie se uplatňuje přesně na takových těch repetitivních pracích, ať už jsou to třeba prodavačky, kde jako skoro v každém supermarketu je teď jako samoobslužná pokladna, že jako paní na 6 pokladen. Takže je to mnohem efektivnější. A pak je sociální otázka, když nahradíme tady ty jako entry level positions, tady těma technologiema, jak pak budeme moc uplatnit ty lidi, kteří na nich pracovali, protože často ty lidi fyzicky nejsou schopní jako pracovat na jiných pozicích. A je to jedna otázek, kterou si klademe my a zatím jsme na ní úplně nevymysleli řešení, protože si stojíme za tím, že ta technologie by nám měla pomáhat. Což do určité míry pomáhá samozřejmě jako majitelové firmy, když místo šesti prodavaček zaměstná jako jednu, která kontroluje jenom samoobslužné kasy, tak pro ně to samozřejmě efektivní je, že jo. Tak. AI. Určitě. Myslím si, že v tuhle dobu se žádný humanoidní robot bez AI neobejde. Ať už je to právě schopnost nějaké komunikace s člověkem. Tak řekla bych, že pak by to bylo spíš taky jako zajímavý autíčko, kdyby to v sobě nemělo žádnou AI. Protože asi by se dokázal určitě jako vyhýbat překážkám přes nějaké ultrazvukové senzory, ale ve chvíli, kdy to nebude schopné rozpoznávat své okolí a komunikovat s ním, tak to není náš cíl ani ten humanoidní robot. Já si dovolím přeskočit na další slide. Ještě to přeskočím v Mentimetru. Tak, tady ještě další otázka pro vás. A to je, jaký si myslíte, že můžeme vlastně využít nějaký takový humanoidní robot. Se to teda částečně už teďko nakousli. Tak například pomáhat člověku chodit? Určitě. To je třeba tamhle příklad toho exoskeletu. Který právě pomáhá znevýhodněnému člověku se pohybovat nebo naopak třeba učit se chodit po nějaké těžké nehodě. Myslím, že jsme všichni asi zaznamenali toho robota od Tesly, který mu řeknete, vylož myčku a
ošmičku nebo rozstřít nádobí. Super, už tady plní odpovědi v metrometru. Já to zkusím přetáhnout ten metrometr, abyste ho viděli i ty. Vy, pardon. Protože je to... Vidím. Tím to bude takhle lehce punkovějc přetážený, protože já to tam budu dát zase zpátky. Tady máme jednoho učitele, máme tu ještě někoho, kdo učí nebo pracuje nějak ve školství? Máte třeba pocit, že vás by mohl nahradit právě nějaký robotek? No tak online výuka nějaká, ale ta nebude asi potřebovat robota. Možná pro malé děti, ale pro jako asi dospělé lidi tam ten mechanický pohyb asi potřebovat tolik lidí. Určitě to souhlasím. Já bych řekla, že jeden jako z hlavních darů učitelů, nebo by ho aspoň za mě měli mít, je schopnost nějak reagovat na tu třídu. Že ve chvíli třeba přijde učitel do třídy a všichni žáci jsou tam taky jako skvělí nebo úplně jako ve svých vlastních vesmírech, tak ve chvíli, kdy jim tam začne něco vyprávět, tak se z toho moc lidí neodnese nic. Ale to je spíš hlavně u těch základních škol, protože třeba na vysoké škole to prostě takhle dělat nejde, když máte plnou jako přednášecí místnost studentů. Co se týče třeba toho učitelství, tak tam je pak zajímavá otázka umělé inteligence a využití ve školství, jestli se to bere jako podvádění, ne? Tak vtipná historka, ještě minulý rok, když se to byl jako boom z toho, že vlastně jsme to tady už měli nějakou chvíli, ale dostalo se to pro širší veřejnost, tak jestli jako to se bere práci učitelům, když se všechno studenti budou moc zeptat umělé inteligence, jestli vůbec má jako smysl psát bakalářky, nebo jiné jako slohové práce. Tak my jsme k tomu měli kemp jako studenti smíchovské průmyslovky a sepsali jsme 3 dokumenty v bodech, bylo to relativně stručné, nebylo to delší než A4, pro studenty, jak s tím nakládat, pro učitele a pro vedení školy. A donesli jsme to na poradu k ministrovi školství a i ty lidi, co tam zasedali, tak bylo jako jo, to jako je fakt super, jo, to se vám povedlo. Pan ministr školství se s námi dokonce vyfotil. No a ten večer oznámil rezignace. Tak jsme vás se tak nenadchli. Vy nás se zalekli. Tak. Můžu se zeptat, jaký tomu teda mají teďka učitelé přístup na to využívání? Cože? Jaký mají učitelé přístup k tomu využívání? Jako... Mě je to agence? Třeba při tvorbě materiálu. Protože... Řekl, že jeden z velkých problémů je to, když učitel má právě hodně lidí ve třídě, spíš právě střední základka, tak je to, že každý ten student je na jiný úrovni. Prostě někomu jde tohle, někomu jde zase tamhle to a je potřeba tu výuku víc individualizovat, což se dělá hrozně těžce, když máte 30 dětí ve třídě, tak je to skoro prostě fyzicky nemožné. A tady přesně může jít ta AI, kde ten učitel tomu zadá nějaké svoje jako plány. A myslím, že pozajímá to jako opačně, kdy ty studenti nějak využívají a jestli by ti kantoři vaši jako se liší ten přístup asi, protože někomu se to líbí, někomu ne, jako spíš jako vůbec reálně. Tak samozřejmě nějakým našim kantorům se to nelíbí. Každopádně ředitel do toho hodil tím vedle, že nám do školního plánu zavedl, že máme právo používat umělou inteligenci, ale musíme jich zdrojovat. Musí vždycky být jako odkaz na ten chat, popřípadě, že byla nějaká jiná AI použitá, tak screenshot, prostě aby bylo jasně dohledatelný, co bylo s AI a co jsme k tomu třeba pak doplnili jako my. Hlavně se to používalo, když jsme měli programování. U nás je poměrně prvák, druhá programování. Tak tam se to hodně řešilo, protože jako, my jsme měli závěrečné práce a já jsem třeba osobně jako dělala Pac-mana. A to mi AI napíše za pěknou chvilku, že s tím se úplně jako, já dlouhý hodiny psát nemusím. A
teoreticky podle těch pravidel, kdybych to vlastně ozdrojovala, tak by to mělo být jako v pohodě, ale my jsme tam pak jako měli jiný kritéria, který jsme museli splnit. Takže třeba při češtině a jiných jazycích, to je, no, v malých věrech, tak je potřeba, že jsme se informace ověřovali, že se spíš nedbá na to, že tady ten text konkrétně je vygenerovaný AI, ale spíše se o tom pak dokáže mluvit, že se to dokáže obhájit. Protože když je to na nějaké téma, které jsme si měli nastudovat a odevzdáme na to tu práci, se kterou nám třeba AI pomohla, což na struktury textu bych řekla, že za mě super, já mám třeba problém strukturovat text, tak pak se na to ten třeba jako doptá a ve chvíli, ten student jakože, že zná vlastně jenom nadpis, na co psal, tak prostě z toho nebude kladně ohodnocený. Jasně, jako musí pojmout tu problematiku, ale jako ten výsledek, nějaká výsledná práce, jako že je zpracovaná AIčkem, tak by není zase tak problém, že to zdrojovat. Musí to být prostě zdrojovat. Problém je fakt to, že to není zdrojované. To bylo jako, když se za to skoro rozdělal nějaký ředitelský důtky. Takže my to můžeme používat, jak chcem, musíme to zdrojovat. Třeba ještě se mi stalo, že jsem měla rozhovor, na tady to téma a právě jsem zmínila, že je potřeba si ověřovat informace z AI, kor ještě v tu dobu, tak furt to teda chat dělá, ale už mám mnohem lepší databáze, že vám prostě radši řekne kravinu, než aby vám řekl, nevím. A že je potřeba si to ověřovat a že jsem se takhle jednou jako tu informaci neověřila. A pak jsem se jako sama strapně v té hodině nějakým záhadným způsobem se to naše češtinářka přečetla. To byla naše učitelka. Souhlasila s tím, že to je pravda. A tam to bylo ještě trošku jak formule. Takže určitě můžete se ověřovat, ale jsme hodně utekli od tématu. Třeba dělat společnost lidem, tak bych řekla, že to záleží v jakém slova smyslu. Ať už jde třeba o nějakou tu fyzickou společnost, tak tam bych řekla, že ty roboti jako mají to využití, ale když jde třeba o to si s někým jako popovídat, tak bych řekla, že tam relativně stačí třeba nějaký jako hlasový model, když už fakt jako nemáte možnost s kým si popovídat, tak tam není potřeba moc ten fyzický robot jako takový. Samozřejmě může to být náš kamarád. To je i ten náš, záleží teda, jak se mu daří. Jo. Když mu padne ruka, tak se s ním až tolik nekamarádíme. Ale jinak určitě, jo. Domácí činnosti je přesně jako to vytírání třeba tak kulička, no, kruh vám prostě vytře hezky celou podlahu, tak na to tak není úplně potřeba humanoidní robot, ale přesně třeba na to nakládání myčky, vykládání myčky, něco, co už je potřeba komplexnější skills, tak tam určitě je možný ho využít. Přenášet břemena bych řekla, že je spíš taková průmyslová robotika, vezme přenda, ale taky záleží, jak moc komplexní to je. A práce s důchodci je zajímavé téma. A řekla bych, že ty důchodci spíš nebudou chtít spolupracovat s robotama. Ale ne všichni určitě. Mám spoustu jako pozitivních příkladů, kdy jsou otevřený té nové technologie, ale řekla bych, že většinově to moc není. A je to spíš plně tím, že na to moc nejsou edukovaní a že z toho mají strach, protože vlastně nevědí, co to je. Ale zároveň pak zpětně nejsou až tak motivovaný se o tom dozvědět víc, takže je to pak takový začarovaný kruh. Tak. Druhá strana. Jasně tak. Tady to už je pak naše, nejdůležitější naše konkrétní motivace, co nás motivuje na tom projektu pracovat, protože už teď to trvá 2 roky a původně jsme koncipovali, že to za rok bude postavený, tak to jsme se hodně sekli. Celkově všichni tam máme zájem o nějaký elektro, ať už třeba pak plánujeme studovat na vejšce v budoucnu. Nebo se jako doma pálíme kabílky. Tak. Všichni tři máme zájem o robotiku, bylo to trochu kontraproduktivní, kdyby jsme dělali na takovém projektu a neměli zájem o tu robotiku jako takovou. Já třeba jako ještě pracuju separátně s robotama, průmyslovýma, takže tam mám robotiky dost. A taky určitě zlepšení programování, protože naprogramovat takovouhle ruku
udělat, na nechom mám základní kolo, jako ať vám zamává, to není nic strašného, to je docela jako v pohodě. Ale pak propojovat se třeba s AI právě a tak, tak už je trošku větší oříšek. A všichni jsme jako motivovaní se rozvíjet, děláme na tom v našem volném čase. A máme teda možnost u nás ve škole, že když třeba nějaký hodiny považujeme za nepotřební, aby jsme tam byli, tak můžeme jít pracovat na našich vlastních projektech. Ale musíme se to všechno zpětně doplňovat, to není to tak, že se vykašleme na předmět a už v životě neuvidíme. Co jsou cíle našeho projektu? Tak je, aby náš robot byl autonomní. Protože robot, se kterým musíte chodit a ovládat ho přes joystick, jako, je to sranda, jo? Věřím tomu, ale není to to, na co cílíme. Potřebujeme, aby byl schopný interagovat s lidma, protože ta původní vize byla taková, že budu taková robotka, který nám bude stát na vrátnici ve škole, přijde někdo nový a teď se třeba zakládá nějaké informace o naší škole. Tak to je hlavní věc, kterou ten robot by měl umět, a to mít informace o naší škole. A pak je třeba nějaký interní informace i pro studenty, že student se třeba zeptá na změnu, jestli má dnes třeba nějaké změny v rozvrhu nebo učeben. A robot mu třeba řekne, třetí hodina se přesouvá z 210 do 113. Takže vize je taková, že je naše jako interní využití. Teď pracujeme na to, aby byl schopen napodobovat lidský pohyby. To znamená, čemu třeba zamáváte, on vám zamává zpátky. Do budoucna to je praktické v tom, že mu nabídnete ruku a on vám ji podá taky zpátky. Ale tak daleko jsme se tím nedostali, protože na tom furt pracujeme, je to v rozpracovaném stavu. A máme ještě dost velký kus cesty před námi. A taky určitě budeme potřebovat, aby se autonomně pohyboval v prostoru. Na začátku bude mít kolečka, protože řešení to, že by měl nohy, tak po rovince by to asi zvládal, ale pak třeba chození do schodů, ze schodů, by bylo je komplikované. On teda okolo ze schodů asi chodit teď bude umět i s kolečkama, a to jakoby jednou směrem dolů a naposled. Tak. Tady je ukázka. Nebo nechci říct našeho modelu, protože jsme si půjčili dvě knihovničky a nadefinovali část kódu. Tady bych to úplně nepovažovala za náš model, protože jsme ho netrénovali. Ale AI v tomhle projektu hraje roli takovou, že rozpoznává obraz. Přesně tady ty lidské gesta, tamhle ruka. Nevím, jestli mává, ale ukazuje high five zpátky. Bohužel se mi to nepodařilo natočit, jakože aby bylo vidět, že jsem dala ruku a robot to zreplikoval, protože na tom furt teďkon pracujeme. Protože vždycky chvilku něco drží. A pak pro změnu se třeba přetrhne kabílek nebo jiný problém. Takže na tom furt ještě pracujeme. A další role AI tam bude hrát se týče zpracování hlasu, právě abyste s ním mohli komunikovat. A aby hlavně on mohl komunikovat s vámi taky spát. Každopádně tady hlavně pracujeme na tom zpracování obrazu, učíme to nové gesta, nebo se spíš definujeme. A přemýšlíme, co je jako praktické, aby robot uměl. A to jsou nějaké milníky, které se nám by to podařilo dosáhnout. Nebo co naší budoucnosti. A to je začátkem byly 3D modely. Celých rukou, torza, podvozku, právě, že tím nebudou nožičky. A v 3D modelovacích softwarech to vždycky vypadalo tak hezky, a pak jsme to vytiskli a minimálně ty ruce jsme tak všechny díly museli tisknout na 2x, na 3x, protože jsme to ještě upravovali. Můžeme teda pokus omyl. Teď máme funkční faži. To byl právě obrázek, ale ještě tam budou praktické ukázky. Která je schopná takhle hýbat, zamávat vám a ukázat třeba, že se nám podařilo.
máme funkční AI model, který právě rozpozná lidské pohyby. A máme funkční firmware pro tu ruku a teď pracujeme na tom, aby jsme propojili AI s tím firmwarem. Mě to právě všechno hezky fungovalo dohromady, protože už se nám podařilo odpálit pár mikrokontrolerů a nějaký spíš spotřební zboží u nás. Takže je to trošku komplikovanější. Teď, co nás čeká, tak bude postavení nosné konstrukce. Už máme hotovou konstrukci na ramena, na který přiděláme naše ruce. A do budoucna to je samozřejmě ten podvozek, trup. A celkově ty věci, co budou skrytý, pak pod plastem nebudou vidět, a co budou zajišťovat z toho, že se náš robot nesesype, když do něj někdo šťuchne. Jeden z velkých bodů tak bude právě autonomní pohyb, který máme v plánu řešit ultrazvukovými senzory, protože to je nejspolehlivější a nejlevnější metoda. Jako poslední bod pak bude kompletní autonomie, ale to je zatím pro nás lehce ve dohledu. Ale věříme tomu, že se tam určitě dostaneme. Tak, teďko máme aktuální stav. Máme tu funkční paže, máme tu konstrukci pro ramena, která je fakt tam nahoře. Také okolo pracovní stav, říkáme. Co se týče právě AI a softwaru, tak máme rozpoznávání pohybu ruky. A chtěli bychom udělat to, že to bude přepočítávat třeba jaký úhel svírá ta ruka naše, aby to ta robotická mohla replikovat, protože je to ovládané servomotorama a ty servomotory se ovládají pomocí právě jako konkrétních úhlů. Ale zatím nám to úplně nefunguje tak, jak bychom si přáli, takže teď je to ve stavu, že jsou předdefinované gesta v kódu na ruce. A AI rozpoznává právě nějaké ty základní gesta a mezi sebou to pak bude komunikovat. Co týče 3D modelu, tak máme modelovaný právě celý celou nosnou konstrukci, podle které to budeme stavět. Ještě jsme se moc nezabývali designem vnějším zbytku, protože to není teď úplně relevantní. Každopádně máme ještě i modely hlavy, ale ty modely vypadají docela děsivě, takže jsem je radši nehrávala do prezentace. Mám tu nějakého dobrovolníka, co by si chtěl zkusit třeba právě ukazovat nějaké znaky na to AI. Nebojte se, pojďte si to někdo zkusit. Je to docela sranda, když to definujete v tom kódu. Ty může, když tak poprosit. Jo, tak. Máme co kvou, nebo? Pojď se. Tak. Můžeš zkusit, co to všechno umí. Je schopný to rozpoznat jenom jednu. Že můžu zkusit třeba palec nahoru nebo dolů. Že dívíš se k tomu trošku blíž. Kamera je tady. Vidíš třeba na metalový koncerty? Moc ne, ale... Pro? Pátelnou. Takhle. Tak jo, tady to je ukázka právě AI modelu, který tam používáme. Je to kombinace OpenCV knihovny a MediaPipe. Takže jak říkám, netroufnu se říct, že to je naše, protože jsme si pouze propůjčili knihovničky a využili jejich schopnosti. Tady vlastně je z procesu stavení. Tak tady jsme ještě ani neměli dostavenou tu paži a zkoušeli jsme se dohýbat s prsty. Což naštěstí jde. Tak. Tady to jsou přesně naše první pokusy o pohyb. A aby to vypadalo trošku přirozeněji, protože člověk, když hýbe s rukou, tak to není, že najednou se mu takhle stáhne nebo rychle otevře. Takže tady byl pokus o to, aby to vypadalo trošku přirozeněji, třeba které prostě se první schovávají, když dáváte právě ruku do pěstičky nebo otevíráte. Tady jsme zkoušeli, jestli je schopný to vůbec něco udržet. A taky jsme pak ještě zkoušeli,
třeba nerozdrtí jako tu ruku, když vám ji jako zmáčkne. A má to silný docela stisk. Tady ty serva, každý mají 20 kilo, jakoby. Takže budou ještě muset tam pak nastavit, aby když tomu podáte ruku, tak abyste jí pak ještě tu svoji vůbec vrátili. Tak, tady to je vlastně docela nedávno, kdy se nám podařilo připevnit celou ruku. Tady je ještě starší dřevěná konstrukce, protože nám nestíhali přijít hliníkový rámy, profily. A tady to byly kusy dřeva, které byly k vyhození u nás v dílnách, takže jsme aspoň byli ekologičtí a zrecyklovali to. Tady je právě třeba vidět jeden z problémů, to, že se to hýbe hodně rychle. A pak mají tendenci nějaký díly povolovat. Ty plastový, ku podivu ne, ty drží dobře. Spíš, jak jsou v tom šrouby, tak mají pak tendenci z toho jako proklouzávat. Tady jsou nějaké výzvy, se kterými jsme se setkali. Nahoře můžete vidět krásnou fotku se škvařených kabílků. To se povedlo mně, když jsem testovala pohyby ramena. A pod tím je důvod, proč to nevyšlo. To bylo to, že tady ty šroubky, které to držely, a ještě tam byly jiný způsob, jak to drželo, a tady to pak bylo to. Tak se to přesně rychle pohlo. A trochu to nevydrželo. A ta ruka spadla, což by až tak nutně nevadilo. A samozřejmě musí to být nějak napájen, přesně se z toho ovládá, tady to se stáhlo i ty kabely. A tady ty věci s těma chladičema, tak to jsou regulátory napětí. Tak kdyby se to překřížilo jakoby za nima, tak by to asi až tolik nevadilo, protože by to furt bylo nějak regulovaný. Takže ono, jak to stáhlo sebou všechny ty kabely, tak na tam na předchozí to. Tak tady můžete vidět náš profesionální zdroj, tak z roku 1970 něco takového. Tak byl schválený československou školnic, pak si jako asi dobré, jo. Ale překřížili se nám tam kabely a začal se to celý škvař. Naštěstí jsme to dostatečně jako rychle vypli. A bylo to den předtím, než jsme to měli prezentovat. Tak to nebylo úplně ideální. Teď už je to správný kabel, který jsme vyměnili, ruku připevnili jinak. Ale jsou to přesně tady ty problémy, které bych řekla, že ten projekt posouvají dál, protože ve chvíli, kdyby všechno fungovalo tak, jak má, tak by to bylo sice hezký, realita je taková, že to nikdy nebude. A tady to jsou přesně ty věci, kterými se učíme nejvíc, které posouvají i nás, jako lidi, co na tom pracujeme nejdál. Jako další výzvou byl Jetson Nano, což je mikropočítač, který nám bude zpracovávat právě ten kamerový vstup, protože je docela výkonný. A objednávali jsme ho z českého e-shopu, a potom jsme vybrali český e-shop. Přišel, onž tak, ale byl furt se jako zasekával v bootloaderu, takže jsme ho chudáka museli reklamovat a trvalo asi jenom 2 měsíce, než nám poslal nový. Což bylo taky skvělý, v rámci toho, když to máte prezentovat za týden, tak to nepojede. A se týče implementace AI, tak tam jsme právě trošku jako, no furt ještě bojujeme s tím, jakým způsobem provázat ten Pythonovský kód s tím C-čkovým. Máme už vybraný nějaký řešení, ale ještě jsme se k tomu úplně nedostali. A to kvůli ESPčkou, což je mikropočítač, který nám řídí pohyby té ruky. A on je jako docela dobrý, poměrce na výkon super, ale jsou hodně náchylný na přehřívání a na teploty. A vás se tomu nelíbilo, když to ovládalo asi 10 serv najednou. Tak a než jsme přišli na to, co způsobuje to, že se nám ESPčko jen tak z ničeho nic jako vypne a nekomunikuje pak, je rozbitý, tak to stálo chudáky 3. Takže teď nám zbyl jeden poslední, který si hýčkáme a dáváme na něj pozor. Když se do budoucnosti, tak tady je právě takový nástřel nosní konstrukce. Pak to určitě budeme opravovat, tady to je spíš první právě jako nástřel, aby se to vůbec jako někde pohybovalo, aby to bylo
trošku reprezentativní, bude to přikrytý, nebude to jako vidět. A, takže vize do budoucna je určitě vyřešit pak ještě mechanické záležitosti. Musíme to pořádně propočítat to torzo, tak, protože to potřeba, aby se nám chudák zlomil vejpůl a hodil obličejem do země. Třeba ještě trošku zdokonalit tu AI, protože občas to dělá chyby. Ale je to docela v pohodě. Spíš právě po přepočítávání na ty úhly, aby to replikovalo real time ty pohyby člověka. Tak to je vize, kam se chceme dostat, a zatím jsme úplně nepřišli na to jak. Protože přepočítávání na ty úhly nefunguje úplně ideálně, protože ten... Prosím. Protože ten model to jakoby vnímá v rámci toho, kde to je lokovaný na té obrazovce, dá to XY pozice, a přepočítávání na úhly nebylo úplně přesný. A hlavně nám to pak úplně nefungovalo. Takže to je vize do budoucna, a možná nás pak čeká trénování našeho vlastního modelu. Určitě potřebujeme, aby to se pohybovalo autonomně, a ideálně pak se, aby se to třeba zmapovalo naší školu, že to nebude furt muset snímat jako překážky, ale bude vědět, kde je. Ale to, k tomu jsme se tím vůbec ještě nedostali, teď prostě pracujeme na těch rukách. No, jsme se dostali ke konci prezentace. A já bych se vás chtěla zeptat, jestli máte nějaké dotazy nebo doporučení, cokoliv, co byste rádi sdělili klidně. Jo, ještě to. Tady je zase odkaz na Mentimeter. Takže i v Mentimeteru je to ještě tak přeskočené. Tak buď to se můžete ptát face to face, ale jakožto student IT, tak chápu, že pro spoustu lidí to je nekomfortní, takže QR kód je taky volba. Tam zase přehodím, aby to tam bylo vidět. Půjde, když tak? Serva jsou jedna věc, ale má to i nějakou senzoriku? Zamýšlí se tam nějaká? Jako jestli myslíš jakoby na ten pohyb, nebo třeba na ty ruce, aby to jako cítilo? Jedna věc je to uvědomění o prostoru pro většinu těch segmentů, a druhá věc by teda byla třeba právě tlakoměry, jak se jim říká. Tenzometr. Dotyku. Spodlo škola, tak to se u nás dělá. Určitě je to taky jako jedna z možností do budoucna. Každopádně ve chvíli, kdy jako nám ani nejezdí, tak jsme se k tomu úplně jako nedostali, ale do budoucna je to také jedno z řešení. Co se týče třeba toho pohybu, tak tam právě budou ty ultrazvuky, bude tam mít kamery na rozpoznávání, kde bude AI model, který jako bude rozpoznávat, co je okolo něj. Třeba pozná, že jsi člověk, že tam je kus nábytku. Ale zatím jsme třeba o těch právě jako senzorech na dotyk úplně neuvažovali, protože to nebylo, dobrý to nebylo moc potřeba, a za druhý jsme na to neměli kapacitu. Jestli můžu, mě by zajímalo, jak komunikujete mezi třeba tím JETSNem a těmi ESPčky, jestli jich tam máte víc, jaké operační systémy používáte, jestli používáte ROS nebo něco jiného. Tak vlastně to ESPčko máme jedno, ale používáme servodriver, takže nám to nezabere tolik pinů na tom ESP. A co týče toho... A s tím servodriverem se komunikuje přes co? Přes I2C. Přes I2C. Jo. Takže takhle komunikuje... A jak komunikuje to ESPčko s tím... Jetson? To je právě věc, se
kterou teď trošku bojujeme, nebo přemýšlím, že se k tomu ještě ani nedostali, protože teď pracujeme vůbec na to, aby jsme na ČSRU byli schopni spustit ten AI model na rozpoznávání těch pohybů. Protože v klasickém terminálu nám kamerka jde spustit, ale nechce se spustit Pythonovým skriptem. Takže teď hlavně pracujeme na to, aby se nám vůbec spustila kamera na ČSRU. Ale právě ještě jsme si nevybrali způsob, jakým to bude komunikovat, ale věc je taková, že tam bude zaprý ty ESPčka mají... Dobrý, jaká má ty ESPčka? 32ky, ty... No a který číslo? C, Cčkové už? Cčkové nebo Skové? Cčkové. Cčkové, C2ku. Tak do té jsme do Mutixu dělali drivery na firm, takže ty můžete propojit mezi sebou českou komunikaci automaty a mluvit, to chodí docela slušně. Děkuju. Ale... Můžu se vás ještě pak ještě klidně doptat na víc detail. Pokud to míníte trochu vážně, tak se můžete zeptat. Určitě. Ne dotaz, spíš jen takový doplnění k těm self-checkoutům. Ono se to zdá, že to ušetří, ale ve skutečnosti se ukázalo na několika studiích, že to je prodělečný ve všech případech, kdy to obchody implementovali. Krade se víc a znamená to, že musíte zaměstnávat skoro stejný počet lidí na údržbu a na to, aby komunikovali s těma zákazníky, kteří si nemůžou vybrat správně jednu věc. Takže dokonce Walmart to už zrušil, protože prostě je levnější platit minimální mzdu. Je to vlastně tak, že to byl hype, manažeři to koupili, protože si mysleli, že to prostě ušetří prachy, ale ukázalo se, že neměli jediný důvod si to myslet. Že jako pokladní nemají strach, nemají důvod se bát, aspoň nájde do dlouhodobé době. Dokonce Amazon měl takový program, jako ještě jednodušší než self-checkout, že si jen berete z polic a dáváte do košíků a AI vám pak vyhodnotí, co jste si jako koupili a odečte se vám to z účtu. Tam se ukázalo, že ten model byl hodně nepřesný. Někdy počítal více a někdy méně, takže Amazon najmul v Indii určitý množství zaměstnanců, aby to kontrolovali živě a ty jako problematicky doplňovali. Pak postupně zmenšovali podíl modelu na tom rozhodování, až nakonec zaměstnávali několik set Indů, aby to dělali živě v amerických obchodech. Takže jako výsledek to bylo tak, že měli jste supermarket, který měl jedno call centru, který řešil vlastně poklad. A bylo to asi stalo několikrát víc, než měl původní obchod. Amazon to nakonec musel zase zavřít. Nedávno v Praze nějaký takový obchod. Je to dost možný. Pár let zpátky na postřeli, rozjeli nějaký pilotní projekt tady toho malého obchodku, teda aby se tam člověk dostal, tak by musel zadat kartu a všechno. To už, no. Ale to mě překvapilo. No, jako je to víceméně, jako je to opravdu někde jde, než si lidi myslí. Něco jiného je, když se tam počítá s tím, že vy jako platíte kartou na terminálu. To jo, to ještě aktuálně relativně funguje, ale tady to bylo vložené tak, že lidi si jenom naložili a neprocházeli pak nějakým checkoutem. Ale mělo to být tak chytrý, že podle kamery to rozpozná. Což samozřejmě nebylo. No, my jsme tak 20 let daleko od tohoto bodu ještě. Aby to jako bylo opravdu spolehlivé. Vy třeba, že jo, auta, samozřejmě cíti, taky jako nejsou tak daleko. Ale když už tady padla řeč právě o pokladnách, jako řekl bych, že někde jsou jako snad i vítány a to nemluvím jako o velkých městech, ale o malých samosprávách, kde se mnohdy stane, že po šesté nazdar, nebo dokonce po páté. To je jasný, jenže na druhou stranu zvyšuje se tím podíl krádeží a ztráty zboží, což je horší pro toho obchodníka. Jo, jako když máte něco, kde nemusíte přijít do kontaktu s člověkem, tak lidi jsou méně prostě upřímní a poctiví. Jo, jako když voláte s někým přes telefon v call centru, jste na něj klidně daleko víc zhnusný, než kdybyste s ním mluvil tváří v tvář. A tady ani s nikým nemluvíte, tady máte terminál, který je mrtvej. Jako pro člověka, který je hodně slušný, to není rozdíl, ale pro spoustu jiných lidí to je prostě ten bod, když se to láme a řekne si, no tak se já přehodím do rikačky a věc. No, vyplavíš už se hned tam. Přinesl jsem si vlastní tašku. Ten systém je blbej, on opravdu neví. Takže jako
Bohužel. Ještě jakoby jedna z možností třeba, nevím, jestli často chodíte do IKEA, ale jak se tam nadáváte na dáce, no se tam nadáváte, ono to nadá paní v pultu. Tak teď se právě řeší taky, že bude jako kamera, která vám nesnímala, si máte na talíře a na základě toho budete platit. No, já myslím, že to dopadne zhruba stejně, že zase někdo dostane v Indii práci. To není to špatný model, jo, pro určitý jako firmy, ale myslím si, že to prostě jako nedrží. Ne? Myslíš, že ta ty 3D modely máte někde volným přístupný, nebo? Jo, celý to mám open source na GitHubu. Vlastně i ty modely těch rukou, tak byly už jakoby předtím na GitHubu, ty jsme nedělali, my jsme se jako propůjčili a všechno upravili. Protože když jsme s tím začínali, tak jsme potřebovali nějaký jako záchytný bod. A když jsme našli právě repozitáře, kde byly 3D modely a tvářilo se to vlastně, že to je celý jako hotový. Takže když se posadíme vlastně jenom naše jako ruce, tak to znělo jako hrozně super, ale strávili jsme plně na tom víc času, že bychom si to dělali sami. Že to nebylo úplně tak hotový, jak se to tvářilo. Bylo to docela zastaralý a ty autoři s námi nekomunikovali. Když jsme jim chtěli třeba pak jako nabídnout, že jim jako vrátíme zpětně třeba ty upravené modely. Protože tam měli nějaký seznam komponent, co použili, což se jako netušili jak, když tam třeba fyzicky nevešli prostě do těch modelů. Tak jsme prostě jako, myslím si, že oni už to jako berou za hotovou věc a nevědou se to. Jeden z dotazů je, že ideální výsledek by byl něco jako CPU ze Star Wars. Asi nebude zlatý úplně. Ale v podstatě jako jo, CPU Star Wars vypadal dobře, podle mě. Ale je tam pak přesně ten problém, že člověku to připadá děsivý, protože to je něco mezi jako člověkem, ale nepadá to úplně jako člověk. Když se přemýšlíme, jak třeba právě řešit tu hlavu, aby to našemu mozku nepřipomínalo až moc člověka, aby to nevypadalo děsivě, aby to furt vypadalo, že to je jako technologický. Nějaký jako mix mezi tím. Hlavně tam nedávajte žádný silikonový pokryt. To je nevím, když jsem to viděl na Microfair. To je hrozný. Že tam... Vypadalo to, jako kdybyste jako chtěli pílat takovou tu masku na Halloweena, ale tak z ní oholili všechno to, co je děsivý a vyhlouhovali jí něčem, aby byla celá bílá. Bylo to hrozný. Vlastně máme jako mimiku v plánu řešit spíš přes displej, než přes to, že by tam byly nějaký věci, co by s ním fyzicky. Tak tam dát jenom obrazovku, bylo lepší. Právě, prostě no. To... Na ní nic smajlíka a funguje to. Funguje to, nevypadá to děsivě, je to snaží řešit. Jako všichni poznáš smajlíka, smajlíka se nikdo nebojí. No, právě. Další dotaz je, jaký si myslíme, že budou celkový náklady. Tak zatím, teď vlastně teda už máme i nakoupení materiály jakoby tu konstrukci. Tak jsme v tom zhruba za 70 tisíc. S tím, že celkový budget, který jsme se vypsali, tak je 200, přes ten prostě jít nemůžeme. Takže zatím jsme v tom takhle. A třeba vůči tomu, jak jsme to úplně původně plánovali, jsme to jako na začátku propočítali, tak původní náklady měly být 80, do kterých jsme se teda jako nevešli. No, určitě se do nich nevejdeme, protože to překročíme. Takže finančně to vychází takhle. Tak, jestli nikdo nemáte žádný další dotaz, tak už lehce přetahujeme. Takže já bych...